jste v přímém přenosu. Kurva. Když cesta zlá je. Tak. Vrhneme se na to, dámy a pánové, páni a dámové. Takže dáme rychlost 5, kopec 8 a jdeme na to. Před malou chvíli jsem docvičil, dneska jsem měl teda trénink natáčet, ale nakonec toho bohužel sešlo, protože dva kameramani se na to vysrali. Takže jednoho pošlu do prdele hned, druhýho nepošlu, protože to je jen tak nárazovej. A vrhneme se na to. Tak je nás tady 20, krásně to houplo, krásně to stouplo, ten počet samozřejmě, nic jiného nemyslím. Pojďte napsat, jak vás mohu pozdravit a na chvilku si pohovoříme, podebatujeme o smyslu života, o volbách a jiných pičovinách. Takže David CZ, zdravím tě Davide, Tomáš Macháč, Hack LP, Fat John, Martin Dočky, Kamilka Smíšek, Stream and Fails, Pixel Games, kurva samý Games tady, nebo Game, Miroslav Sklář, Michal Bartošek, Penny 1188 nebo 1188, nevím, Martin Máca, Life Diamond Fire nebo co, Daniel Hanzlík, Gianni Bello, Kidnych nebo něco, Peťan Game Life, Lukáš Hodík, Zar Carlos, ty vole, to byla nakládáčka, akorát jsem, akorát jdu domů z Ostravy. Šusta nebo něco ček, šustáček. Hele Lukáši, a záznam z toho je? Opravdu bych chtěl vidět ten fight, navíc ty vole, jsi vydržel celé jedno kolo, když jsi vydržel celé jedno kolo a naprdel šest a ve druhým takto klobouk dolů, co samozřejmě teda už víme, že to tak bylo, ale ty vole, chtěl bych vidět záznam, kámo. Bublanina, Peťo, pojď sem, dělej, pojď sem, pojď pozdravit Bublaninu, dělej. Je tady glutamin, cvičili jsme dneska spolu a básnil o tobě. Fakt, normálně, půlku tréninku jsme se bavili o tobě. Fakt, přísahám, ale fakt přísahám. David CZ, zdravím tě. Ty jsi v posilce, ne? To jsem doma. Starek svíňa. Bublani, no, doufám, že nebrnkáš na kytaru. Jsem si zabrnky. Dobrý. Tak, Peťo, zase běž. Záznam prej bude dneska. Kecáš, tak to jsem rád. Apollo to je akorát tady s dvěma L, OK? Patrik Brand, zdravím tě, Páťo, Krištof, něco, nepřečtu, omlouvám se, taky tě zdravím. Tak, dneska jsme právě cvičili s Peťem glutaminem, jak říkám, záznam bohužel měl být, ale nakonec není, tak ho uděláme asi během týdne, nebo fakt nevím kdy. Dneska jsme valili prsa a triceps a biceps a ty vole, konečně dobrý. 160 vytlačím úplně s přehledem už sám, 170 už taky dávám, téměř bez sparingu, takže se posouváme, mám z toho radost. Tak Lukáš píše, jo, záznam je, uploadnu to, jak dorazím, slabá fyzička, nedostatečná příprava, akorát jsem si pustil od Marpason Knockout, konečně ho úplně chápu. Fakt se na to Lukáši zvědavý. Ono víš co, hele, obzvlášť ty to znáš, vzhledem nějakým věcem z minulosti, je jasný, že se najdou prostě tak tací troubové, kteří budou říkat, no jo, jo, šel tam dostat do držky, blablabla. Každopádně, jak už jsem říkal včera, řeknu to i dnes, za mě máš obrovský respekt. A ty vole, budu se těšit na další zápasy. Tak, škoda, že nebude záznam. Teďka říkal, že bude záznam. Tak, radím všim všech zdravím, zrovna dodělávám oběd, aspoň budu být na co koukat. No přesně tak. A jak se mám? No výtečně se mám, jo? Nehledě na to tedy, že vám dneska už padla. Dneska už opravdu jenom pohodka, chill a klídeček, odpočinek. Tak mám radost, že objem jde. Moje příprava na soutěže jde přesně podle plánu. Váhu si jsem schopný dobře koridovat. Posouvám se, zlepšuju si slabiny. Zesiluju, prostě všechno je tak, jak má. Mám z toho obrovskou radost, takže prostě asi nemůžu stěžovat. Tak se mějte, čus. Zítra teda odpoledne, po třetí hodině, o půl čtvrté. OK man. Čau. Milance ze zdravím tě, Rumcajs z Mohelnice a z Řaholce. Lukáš Hodík píše, kámo, nikdo, kdo to nezažil, si nedovede představit, jak je full kontakt tvrdý. Ty bomby do Makovice, to je luxus. No tak samozřejmě, navíc, když šel takovým frajerem, já víš co, ani já osobně to zdaleka nemůžu prostě takhle soudit. A nevím co, i když jsem boxoval jakože for fun, ale baví mě to a boxoval jsem jednu dobu celkem dost, ale přece jen to bylo prostě s přáteli, i když ano, boxoval jsem
jednu dobu třeba s Frantou Motejzikem téměř každý víkend, což ten jako měl nějaký amatérský zápasy. To, co vlastně vidíte tady na YouTubeku, tak vlastně s mým kámošem Jirkou Polesem, tak ten taky, nevím jestli přímo něco zkoušel, ale taky prostě má s tím zkušenosti. A to jsem pouze boxoval, jo, což si nedokážu představit, že bych ještě dostal kopačky do držky a jiné věci. Ale samozřejmě poznal jsem a vím, co to je, dostat jakože bombu, vole, do ksichtu a dostat jakože fakt umelicu, vole. A ne vypnout teda, já jsem teda ještě v životě se nevypnul jako zraný, ale samozřejmě, když jsem začal trošku, jo, jakože, jak se tomu říká, vole, je to prdele, jak se tomu říká. No zkrátka, když jsem začal být ožralej, vole, a motat se, tak prostě to, kdo to nepozná ten pocit, tak nepochopí nikdy, no. Kaš mi jedna, zdravím tě. Lukáš, asi půl hodiny jsem blbě viděl na levý oko a celý večer mi pískalo v uších, nohy rozkopaný na sračku. Ty, to je přesně o tom to je, no. Jako já taky třeba, když jsem boxoval s tím Jirkou, tak to jsem dostal jenom pár ran, ale taky prostě, jo. Jsem dostal nějak blbě na spodní čelist, kurva, pak jsem pořádně nemohl žrat, vole, na to, abych si dal třeba ty, vole, mé oblíbené hovězí, jo, jako absolutně nepřicházelo v úvahu, jo, ale to k tomu patří, k tomu sportu, kámo, víš co? A kdy začne Petr chodit do fitka s tebou, nevím, jak to myslíš? Pepiku, zdravím tě, kámo. Radim Šimčík, a vlastně Němec si to celé vymyslel kdysi, že? Ty boxovací videa s vámi byly fajn, ale Davida Nemeta neřešme, to, co si vymyslel a nevymyslel, prostě je to pase, je to minulost a prostě bullshit neřešme. Potom tvrdej hák na spánek a dobrou noc, to tak bejvá, kámo. Filip Červenák, zdravím tě, Filipe. A jako teď jsem se bavil o zápase Lukáše Hodíka, co měl vlastně včera. A že se těším, protože video bude, takže se pak jakože těším. Poho, ale jsem zbytej jako pes, to k tomu patří. To k tomu patří, kámo. Bublanina. Tvořím teď obrázek, jo, Pitulce, Pirát Silnic, ty vole. A jo, hele, to byla sranda, kdo tu povídku včera neslyšel, tak fakt jako for fun. Co Maxík a Bertikosaurus, oba dva jsou doma s Pitulkou a s dětskama. Ve 2 hodiny jdu dom z fitka, tak vyvenčím Bertikosaura, musíme chodit na další procházky, protože Bertik prostě přibírá furt. A jakože ne přibírá, jakože ve vyvinu, ale prostě tlousne. Ale já mu zase nechci až tak moc upírat jídlo, tak prostě radši chodíme na další procházky. Ať trošku sportuje buštík, takže tak. Martin Dočky, streamuješ na tom Twitchi? Martine, už velice dlouho ne a nevím, jestli ještě někdy budeme, OK? Pro Random Gamer, zdravím tě. A jinak, dámy a pánové, dneska večer možná ještě vydám video zase jako nějaký vlog, domácí a podobné věci, kde Maxik se snažil asi na 10krát vyskočit na gauč, fakt to byla celkem sranda, jak házel prasny. A to možná dneska večer vyjde a večer bychom v noci mohli dát možná další herní livestream, druhý díl Monster Hunter World, co říkáte, uvidíme. Tak, Páťo, refreshni si to. Tak, Jindřichu, zdravím tě, kámo, zdravím tě. Chápu, že chodíte tak daleko. Nevím, jak to myslíš, tak Martin Dočky. Právě se ptám, protože ve videu někdy po Vánocích si o tom mluvil a nic se nenašel, tak se radši ptám, v pohodě. Jako víš co, kámo, já jsem toho kurva nakecal, vole, že jako to, vole, válka je horší, dámy a pánové. Pamatujte, že válka je horší. Fuh, pochcany kardio, ty vole. Tak. A Peťa mi udělal radost, ale brnkat na kytaru nebudu, to už je on. Tady ty pubertální, vole, pubertální výjevy a výlevy a nevím co ještě, alespoň, že jste oba dva plnoletí a můžete tady, vole, takový uchylárný psat. Tak Lukáš Hodík píše, je to tvrdý pro tvoje ego a psychiku se nechat seřezat a vypnout před tolika lidma, ale beru to jako výzvu pro příště. Musím dřít jak nepříčetnej, jak teďka budu makat, to tady ještě nebylo. No víš co, Lukáši, záleží z jakého úhlu pohledu se na to díváš, jo? Já třeba osobně bych jako to neviděl třeba ne jako černě, ale to, jak jsi to napsal, jako říkám, za mě máš respekt, jo? Já si myslím, že každý rozumný člověk to musí vidět podobně, jo?
je jasný, že je milion lidí, milion názorů a že někdo řekne, no jako jo, mlel to, předváděl se tamto, říkal takové věci. Je taky jasný, že se najde spousta lidí, co o tobě teďka budou říkat, jako že seš sračka stejně jako grznár a takový keci, jo, prostě, ale většinou tohle lidi, co tohle říkají, tak jsou právě ti, co v životě ani nesportovali, co ani nevědou, co to vůbec znamená a takový, jo. Každý člověk, který má aspoň trošku ten sport v srdíčku, tak prostě dokáže respektovat a nebo aspoň prostě to slovo respektovat dokáže ostatní sportovce, si myslím, jo. A pak tady jsou samozřejmě ty hejtři a to, jak říkám, jsou prostě čuráci s malejma ptákama, kteří dokážou jenom držkovat a říkat, jak seš na hovno, jak nic neumíš a že jsi dostal do držky, vole. Ale sami, kdyby šli do ringu, vole, tak se pochčou jenom cestou do ringu, ani se do toho ringu nedostanou přes provazy, vole, víš co? Ale to neřešme. Tak, Jan Maček, zdravím tě, Šegi, taky tě zdravím, kámo, i tebe, Adamoši. Milan, včera jsem koukal na Hardcore Henry a slušný film, jak z nějaké střílečky. Já jsem to taky viděl onehdá a jo, není to špatný film, není to rozhodně špatný film. Co bys doporučil na nedělní trénink? Chystám se do fitka. Martine, jedině hardcore, sci-fi, těžký dřety, nic jiného neexistuje. Tak. Každý, kdo jde do klece nebo ringu, je borec, ať dopadne jakoliv. Mám ten samej názor, jo? Jít do toho ringu, postavit se soupeři, už to si zaslouží respekt. Prostě hotovo a přesto nejde vlak. Lukáš Hodík, chápu, jak to myslíš, ale stejně tě prohra a ještě knockout strašně sere. Ty vole, jako hele, jako asi každý sportovec a asi jako každý sportovec prostě chceš vyhrát, chceš být nejlepší a chceš prostě buď porazit svého soupeře, nebo být prostě první, jo, a tady tohle. To samozřejmě, proto se tomu říká sport, jo. A jsou to klišovní keci, jakože není důležitý vyhrát, ale zúčastnit se, to vždycky říkají ti, co prohrajou, že ano, a něco na tom bude. Záleží prostě, jak se k tomu postavíš, no a podíváš. Za mě prostě máš obrovský respekt, jo. A už jen to, hele, jako já budu teďka upřímný, já jsem si myslel, že nevydržíš první kolo, jo, to jsem si fakt myslel. Jo, ale i kdybys fakt vypnul během prvních 20 vteřin, vole, tak prostě řeknu, jo, dostal na držku, ale šel do toho, šel tam, vole. A ne jako většina frajerů, co natáčí na YouTube, nebo jenom kecají v komentářích, jsou strašní hrdinové, něco jsi pro to udělal, šel jsi tam a prostě už se opakuju, takže tak, jo. Tak, Josef Kopka, přesně tak, mají malé ptáky, no jak jinak, Pepiku, vole. Řekni mi, jací, vole, zakomplexovaní jedinci jen dokážou hejtovat a nic jiného, vole. Jo, prostě, že jo. Jak na mě teďka třeba kouká jeden frajer, co chce, abych ho odblokoval, jeden frajer chce, abych ho oblokoval, aby jsme mohli argumentovat, aby jsme mohli jako spolu argumentovat. Přitom je to čurák, který jenom hledá prostě věci, jak jako mě jakkoliv poškodit, urazit, jo. To je těžký. Víte co, ono člověk by měl být schopnej i na člověku, třeba, který ho nemá rád, nebo který ho jakkoliv neuznává, jako říct i ty klady, i ty zápory. Pokud je tady někdo, kdo hledá jen ty zápory za každou cenu, tak je to vymrdanec prostě, jo, co na to chcete říct. Jo, vidíš, kámo? Hele, my jsme na všem domluvení. My jsme na všem domluvení. Pojď si ukázat. Odstanej se vidět. To nevadí, tady. Odkud vlastně jsi přijel až? Z Moravských Bránic. A z Moravských Bránic, vůbec nevím, kde to je, ale asi teda někde na Moravě. Každopádně, kámo, my jsme na všem domluvení, já ti během zítřka nebo úterka, jak jsme se bavili, pošlu ten nový upravený korťák, nový jídelníček, ty mi potom dáš echo, co ti není jasný, nebo takové věci. A s tím korťákem, jak jsme se domluvili, třeba každý pondělí mi napíš, že fakt tam už není nějaký problém, jo? Já si myslím, že třeba fakt vydrží úplně, ale třeba z mé zkušenosti já už po těch 50 dnech jsem byl v prdeli. Jo, tak až zbytečně se neskurvíš a tě zbytečně nebolí u záda. Jakmile tam prostě něco začne bejt, jo, tak si napíšeme a domluvíme si následující krok, jo? Teď mám pokračovat ve středu. Teďka normálně to ještě dojeď, dej aspoň jeden, dva a já jestli to stihnu napsat zítra, tak zítra večer to pošlu, nejpozději v úterý večer to budeš mít a třeba od středy začneš, jo? Okay. Ono už ty 2-3 dny absolutně nehrajou roli. To samý s jídelníčkem, jo? Já ti pošlu s tím tréninkem novej a jestli stihneš nakoupit nebo tak, prostě jo, akorát jak říkám, místo rýže tam mrzneme brambory,
Takže to, jestli chceš, tak si můžeš teďka cestou nakoupit. Jinak ty suroviny, zelenina je na tobě, maso, vajíčka zůstává, maso si ještě můžeš prakticky vybírat. Tady teďka skoro všechno vykecám. A je už jedno, jo, jak ti to pošlu, jestli začneš hned ten den nebo následující, no, to zase nehraje roli vůbec, jo. Roli to vždycky hraje, až třeba budeme v přísné dietě a buď se chystat na nějaký určitý termín. Tak tam pak samozřejmě každý den je velice důležitý, ale teďka, kámo, jsme v pohodě, jsme v objemu, jo. Jsme tady v tomhle, takže... Na pohodu. Dobrý. Jasnačka, jasnačka. Tak, tak díky a výsledky. Jasný. Však ale zase potom ideálně, jak budeš na koncu korťáku, tak zase přijedeš. Jasný, jasný. A zaboucháme a pak už půjdeme na Splita, teda. Všechno jasný. Zatím se měj. Čau, čau. Tak co píšete, dámy a pánové? Ohol se. Ne. A zkus to vyvrátit, přesně tak, bublanino. Lukáš, díky, kámo. Jakube, zdravím tě, díky, kámo. Stunul jsem tam, jak paře, strašně mě ty bomby rozhodili, ale furt jsem to zkoušel. Ale popravdě jsem uznal, že ten knockout byl možná milosrdnej, protože ukončil to bití. To je to, že třeba já jsem, a to se vsadím, že jsem jeden z mála, který třeba tady tohle, co teďka píšeš, chápe. Jo, ale kdo si fakt tím neprošel, když dostával bomby a už cítil, vole, jak prostě tuhne a jak... Jo? Málo kdo, kdo třeba o těch fightech tady dokáže psat a mluvit, tak málo kdo si to i zkusil. A málo kdo pozná fakt to, když dostane pár pořádných ran a má, ty vole, tu hlavu jak kdyby v jednom ohni, nebo já nevím, jak přesně ty slova, jakýma slovama to přesně říci, jaký je to prostě pocit, jo? Kašmi jedna, tak hejtři byli, jsou a budou, bohužel v dnešní elektronické době ti to nikdo neřekne do očí, ale silácky píší debilní hejty po netu. Tak samozřejmě, jak říkám, to k tomu patří. A teďka já říkám, dobrý jeden, ty vole, Maďar, a ten je jako drsnej. A on ještě chce, abych ho odblokoval, a což mě strašně rozesmál, on chce, abych ho odblokoval, aby jsme mohli jako spolu komunikovat na live streamech. Nebo třeba pod mýma videama, ne? Aby mě tam ty vole spamoval ty svoje jakože úplný bullshity. Protože já natočím jakýkoliv video a on v tom videu jako vidí jenom ty špatné věci, 100 špatných věcí, no a to je staj, vole. Kurva, kdyby se ti lidi tak nenudili. Tak, bude dneska stream, jasný, kámo, kurva, co je teďka, ale herní taky bude večer. Monster Hunter World, OK man. Jít do klece od vás, přesně tak. Ostatně i obyčejný muž řekl, že půjde do klece. Zkoušel jsi i jiné sporty, jestli jo, jak dlouho si u toho vydržel. A další dobrá otázka, od malička jsem hrával fotbal, ten jsem hrál až do svých 17 let. Fotbal jsem hrál poměrně, si myslím, že dobře, hrál jsem i za šumperský výběr, už v 16 letech jsem hrál za muže a fotbal mi celkem šel. Měl jsem velice dobrou techniku a byl jsem hodně rychlej. Střední záloha, vole, si pamatuju do dneška, za mladší žáky, vole, anebo to bylo za starší, z 26 gólů v první polovině sezóny jsem dal 16 gólů já, a byl jsem zmrt prostě takovej sobecký, víte co, prostě jediný, kdo mohl dávat góly, jsem byl já, jo, a já jsem byl vždycky sobecký ve sportech, proto jsem asi tady teďka u kulturistiky, ale tedy hrával jsem fotbal, hodně mě bavil nohejbal a ještě poměrně dobrý jsem byl ve volejbale. Floorball mi moc nešel, taky jsem ho hrál třeba za školu, jde o to, že já jsem byl prostě na sporty nadaný, jak se vám to líbí nebo ne. Byl jsem hodně rychlej, takže prostě sprinty a podobně mi vždycky šly. Naopak fyzičku jsem nikdy extra dobrou neměl, což je vtipný, že teďka mám snad lepší fyzičku při 110 kilech, než jsem mýval prostě třeba jako mladej. Ale i 15-stovku jsem prostě třeba za školu, ale jde o to, že třeba na základní škole, já jsem základní školu reprezentoval ty vole snad ve všech sportech, co tam byly. Že jsem byl prostě na sport nadanej, prostě to je realita, to ne, že bych se vychloubal, jo. A i na střední jsem tam, ježíš, fotbal, volejbal, ve volejbale, volejbal mi hodně šel. No a potom, když nepočítám jako tohle, když jsem byl mladý, tak jsem strašně rád měl bojový sporty. Zkoušel jsem boxovat, prostě bavilo mě to. A to už byly hobby a koníčky, protože pořádně od 16 let jsem začal žít kulturistiku, od 18 let prostě jsem se plně věnoval pouze jí. Válka je horší, přesně tak. Domkel, zdravím tě. Tomáš Koráv, Zdarkaro, zdraví tě Tomáš. S Lucou. Tak zdravím tě, Tomáši i Luco, zdravím vás oba dva. V kolik budeš hrát Monster Hunter? Krištofe až usne Peťulka, takže možná o 10:30, možná v 11, možná o 11:30 v noci. Včera večer jsem se díval na tu novou hru a hodně hustá, akorát bych jí dal trošku hlasitěji příště. Radíme, můžeme pošefovat, jo, potom na live streamu audio, jak si budete přát.
Můj bratr úplně stejný, kritizuje všechny, kritizuje glutamína, ale Peťa by mu dal jednu ránu a lehl by. Peťa je mírumilovnej, Peťa se nemlátí. Demole, zdravím tě, volejbal, zdarec padek z Šandageto. Šandageto, vole, kurva. Tady to jsou, vole, lososáci, vole, tady je to jezevec, vole, tady je to jezevec vedle jezevce, žádný Šandageto, kámo. Jako, to seš teďka špatně, vole. Lukáš, a mimochodem, v posledním týdnu jsem svazoval 7 kilo a těsně před vážením ještě 2 kila v sauně, peklo. Vím, jaký to je samozřejmě, Lukáši, protože pokud jde o váhu, tak jako fitnessák, SSA, kulturista, tady tohle je mi velice blízké a jde i o tom, jak se potom cítíš, že ano, jo, a když seš prostě v té sauně ještě 2 kila schazuješ a máš tu vidinu, představu, že vole, za chvilku na to máš jít fajtovat, vole, jo, no tak to je taky prdel. Tomáš Biloch, já třeba zápas nikdy neměl, ale respekt má každý, kdo nastoupil a ještě nastoupí do zápasu, přesně tak. Vlk Vlčinec, hele, jak se chytil, co děláš, to chceš být gladiátor, jo, Demole, psal prosbičku o pomoc, jestli si četl, to Uncharted. Ježíš Vlku, a napiš to, když tak teďka ti, když tak pomůžu. Baltazare, zdravím tě. Kde jsou ty hejtři? No tak jako ti největší mají bán, víš co, to tady přece nebudou spamovat nějakýma svýma bullshitama, vole, chytrejma, jaký já jsem, vole, zmrt, jako já jsem zmrt, já neříkám, že ne, ale nemusí to tady každý číst, že ano, jaký jsem, vole, pojistnej podvodník, vole, a nevím, co ještě zamrty, vole, prostě, že to jsou čuráci, vole, to je hrozně. Tak Josef Pavlu, zdravím tě, Daniel Berno, taky tě zdravím. Dneska Ask nebude, kámo, bude asi v úterý, OK. Já třeba zítra večer ho to a Ask o pár dnů, o dva, o tři dny posuneme, OK, kámo? To já jsem měl tolik koníčku, karate, šachy a tak dál, ale u ničeho jsem nevydržel více jak 2 měsíce, to je škoda. Máš hezkou kérku, díky moc, kámo. Mikey Saurus, taky tě zdravím. Já potřebuji nabrat. Jindřichu, to potřebuješ, já jsem ti jídelníček nabízel, jo, takže... Takže tak, no. Hele, Krištof ale má pravdu, je tady teď už 70 lidí a pouze 20, no už 28 lajkosů. Já si myslím, že 44 lajkosů by tady mohlo být raz dva, vole. Ale tak musí chránit mě, protože bratr říkal, že mě dá ránu, já mu řekla, že by ho Peťa za to zabil. A já tak víš co, Bublanino, zase musím jako tvýho brášku teďka se zastat, protože seš jeho sestřička, mladší sestřička, a samozřejmě vidina, že by upenetroval nějaký glutamin, mladší sestřičku, jo, se mu asi nelíbí, což se dá pochopit. Sleduješ ještě Bejra? Nesleduju. A já jsem ho nikdy tak nějak moc nesledoval, občas si jeho video pustím, jo, ale... To je všechno. Carlos, psal jsem na jednom streamu o bolesti tricepsu a krásně mi to uvolnilo a protáhlo plavání. Jo, plavání je vždycky velice dobré, jo. Plaváním rozhýbeš svalstvo, kde prakticky nikde jinde ho nerozhejbeš, jo? Plavání je prostě dobrá věc. Zdarec, Borče, poraď nejrychleji schazování přebytečné váhy, co nejvíc ti pomáhá, přestaň žrát, kurva. Dělám si srandu, jo, ne, aby zase to někdo vzal osobně, dělám si srandu. Ale jídelníček, kardio, jo, jednoduše. Hype, 50 lajkosů, domluvíme se, přesně tak, Indro. Sleduješ CT Fletchera? Ne? Carlos, tak dáme večerní herní stream, jinak jak se daří. Danieli, dneska bude asi Monster Hunter World, víš co, já si to chci fakt pořádně zahrát, pořádně zapařit, takže tak jo. Bronislav, nazdar Carlos, budeš natáčet Far Cry 5? Ano, mám předobjednanou kolektorku. Takže lidi, kurva, začněte posílat donaty, vole, jako do prtele, protože to drahý jak hajzel. A určitě ano, půjdeme do toho, mám objednanou kolektorku. Far Cry a God of War, takže určitě to budeme streamovat a určitě to budeme pařit. Far Cry jsem dohrál všechny díly, zbožňuju Far Cry, to moje srdeční záležitost. Dohrál jsem, jak říkám, všechny díly, včetně Primalu například, jo? Ty vole, tak on se pýtá na radu a ty mu povíš toto, no jasný Baltazare, jasný. Tomáš Lukáš, zdravím tě Tomáši. Kolko vlastně tvůj trénink trvá? Myslím, že je to blbost, keď trénuješ víc jako hodinu, tak už je to zlé. No chápeš, není to pravda, kámo, já třeba trénuju klidně i hodinu a půl, občas i 2 hodiny, jo. Trénuju, cvičím a vole, jak to roste, jako jo. Čo? Ohol se, Tomáš Lukáš píše, abych se oholil. Tome, neoholím se. Já jsem kurva pořádnej viking, vole, chlap a jezevec, takže žádný holení, vole.
porazil bys Bejra, záleží Bronislavé jak v čem, jo? Třeba v počtu psů ne. Miroslav Sklář, napiš mi e-mail nebo na Facebook, jo? A můžu ti předat můžu ti předat donate osobně. Jestli jsi plnoletej, tak asi ne, já beru donate jenom od dětí, které jsem slyšel, takže tak. Jak se máš? Mám se jako vždycky výtečně. Vzhled na Meissnera. Tome, jako nevím, jestli vzhled na Meissnera, ale jako... já si myslím, že jsem fešák. Ty s těma vousama. Jo? Ale víš co, hele, každý musel líbit něco jiného. Jako, jestli si hodně přeješ tomu, já bych se oholil, tak se teda možná pro tebe oholím, jo, uvidím. Ale já si myslím, že poslední slovo bude mít Peťulka, i když je pravda, že Peťulka říká furt, ať bych se oholil, že škrábu, vole, jak starý plesnivý vlk, takže... Takže tak, znáš Dana Bilzeriana? Znám, jsi mu s těma vousama dost podobnej. Škoda, že s ním nejsem podobnej i, vole, i kurva s tím, vole, s penězma. Tak, nechceš si oholit... Na knír? Nechcu. Nehol se, takhle to máš dobré. Hrál si Prince z Persie, pičo, Prince z Persie, vole. To je jak Prince z Permie, vole. Kámo, z koho, z čeho, jen tak mimochodem teda. A hrál jsem. Všeťo, zdravím tě. Co vidíš jako hlavní chybu dnešních trenérov a jaké nejčastější chyby u nich vidíš a jaké jsou tvoje rady? Oliver Hrníkov, jako dobrá otázka, ale to mi spíš napiš do ásku, OK, tuhle otázku mi opravdu spíše napiš do ásku. Každopádně v dnešní době jde o to, že je milion trenérů a milion různých stylů tréninku, milion různých jídelníčků a trenér by měl poznat u svého klienta, co na něho nejlépe platí, co na něho nejlépe působí a podobně, jo, prostě... Když napíšu trénink a jídelníček jednomu člověku, tak to tak nemusí platit pro druhýho, jo? A o tom to je, prostě správný a dobrý trenér by měl poznat u svého klienta, co na něho platí a podle toho se prostě zařizovat, jo? Někdy je to opravdu hodně náročné, někdy, vole, máte klienta, který jede jak pila a jde to na něm kurva vidět a máte z toho radost a jindy máte člověka, který se snaží a přesto prostě to jde velice blbě, špatně, pomalu. To k tomu prostě patří, víte co? To k tomu prostě patří, jo. Já osobně jsem toho názoru, že... Válka je horší. Tak. Radek Gudačka, zdravím tě. Čus Karos, ty jsi mě zablokoval na Facebooku a proč? Radku, včera jsem tě zablokoval, protože jsem ti napsal, ať mi nevoláš přes Messenger, že jsem s rodinou. A i přesto jsi mi volal prostě, jo. Já jsem byl na návštěvě u rodičů, u našich, u Peťulčených rodičů. A chtěl jsem si prostě včerejší den užít jakože s nejbližšími. A když mi někdo stále volá na Messenger několikrát, tak prostě mi to samozřejmě vadí. Takže se omlouvám, že jsem tě urazil, ale když ti napíšu, že prostě dneska ne, že se budu věnovat rodině, tak rozumíš, no. Jakub píše, plněné bramborové knedlíky se zelím a pivo je dieta, zkus to vyvrátit, kurva, Kubo, tohle vyvrátit nejde. Hele, jako třeba dneska mi donesla Peťulka tady zapečený maso s těstovinama, která jim po velice dlouhé době, minimálně po měsíci. A těším se, teda se do toho pustím. Bronislav Musil má velice dobrou otázku, nebo jako velice dobrou. Nechceš si nechat narůst dlouhé vlasy? No možná bych chtěl, jde o to, že mě ty vlasy moc nerostou. A prostě spíš začínám plešatět, kámo, jako víš co, jo. Jaký máš, Tomáš Lukáš se ptá, jaký máš názor na ty rychlotrenéry? Hele, víš co, ono je to těžký prostě, jo. Hele, jsou mezi námi tací trenéři, kteří si myslí, že jsou dobří a jsou úplně na hovno, a pak jsou tací třeba, kteří jsou tak nějak v ústraní a jsou opravdu jako dobří trenéři. Tohle je strašně těžké, jo. Prostě co na to říci, jo. Jako dneska je každý druhý trenér a každý druhý výživový poradce a hele, ostatně mě to třeba osobně nevadí, jo. Každého člověka je osobní a nebo takhle, každý člověk má právo si vybrat, ať ho trénuje třeba, vole, jezevec, nebo ať ho trénuje třeba, rozumíte, třeba, vole, Hannah Montana, měj se, prostě, když dokoliv, komukoliv dá důvěru a nechá se ním vést,
je to pouze jeho věc, takže tak no. Ahoj, jsi dobrý, díky moc, Adame. Dneska jdu na noční a zítra po 15 hodině to spolu rozjedeme. Jasný, Indro, počítám s tím a zaboucháme. Děláš kardio nebo si ho necháváš až na závěr diety? Tomáši, kardio dělám jako celoročně, ale vždycky po tréninku třeba jen na 10-15 minut a jenom skrz srdíčko. Klasické kardio, kde držím jako nějakou pořádnou tepovku a kde to kardio mám jakože na spalování tuku, tak mám pouze tak, nebo takhle, 3 měsíce před soutěží s tím začnu, jo? Teďka mi Pyros naposled naordinoval kardio na lačno, což jsem si říkal, že je strašně na hovno. Na druhou stranu na soutěžích jsem vyhrál absolutku, takže asi to má něco do sebe. A je fakt, že jsem tam byl ze všech nejvíc připravený. Ať to zní jakkoliv namýšleně, tak to prostě byla pravda. Takže kardio na lačno má něco do sebe a kardio samozřejmě ke kulturistice a ke cvičení a konečné fázi před soutěží prostě patří. Takže tak. Letotrex, zdravím tě. Challenge.cz, nevím, proč by měl někdo kdokoliv odsaď táhnout, chová se slušně, nepíše blbosti, takže bez vulgarit, OK, kámo, nebo bez toho, je to zbytečný. Tak, Karol, až se domluvíme, já přijedu, dáme pozovačku, ty máš 110, já mám 110, akorát já úplně na jiných místech, byla by to dobrá fotka, Martine, klidně, není problém, kámo. Včera u toho Monster Hunter, jak jsi vytvářel ten obličej, tak jsem málem umřel, hej, byla to prdel, jako jo, neříkám. Hype 100 lajkosů. Petr Krátký, zdravím tě. Martin, říkám, je to zbytečný tady psa takový bullshity. Tak, moc dlouhý, Radko, omlouvám se. YouTuber, zdravím tě. Martin, zdravím tě, teda akorát bez toho, jo. Zkusíš stáhnout do mobilu UFC od EA Sports, ty asi ne, asi to nechci. Přemýšlím teďka, jestli si koupím tu trojku, uvidíme, no. Ale spíš asi půjdu do Kingdom Come, nebo možná bych vzal oboje, ale... Zas by mě Peťulka rvala, víte co. Jaké dáváš pauzy mezi sérkama? To Tomáši hodně záleží, jestli jsem, že jo, v dietě nebo právě v objemu. Třeba teďka, když jsem v objemu, tak mám průměrnou pauzu 90 až 120 vteřin, jo, prostě. Jo, ale třeba v dietě fakt třeba jedu co minutu, jo, což je náročný. A nebo klasika, když začínám trénink a valím ještě silově, jakože těžké váhy, tak mám delší pauzu. Naopak potom na konci tréninku, když už valím pumpy, tak mám kratoučky pauzy, jo. A potom to je prostě bum. Bum. Ach, kurva. Kámo, co by se měl sestavit začátečníkovi za tréninkový plán? Radku, bez urážky ty radši nic, jo. Já si pamatuju tvůj trénink, který byl velice špatný. Hele, já nevím, kde přesně rádio bydlíš, ale vsadím se s tebou, že v blízkém okolí je určitě nějaký frajer, který ti velice rád poradí, za kterým zajdeš, pokecáte spolu a on ti řekne co a jak, kámo. A věř mi, že to bude to nejlepší, jo? Opravdu, a nech si poradit. Já jsem ve tom věku byl stejnej trouba a prostě měl jsem svoji hlavu a byla to chyba, jo? Když jsem si v 15, 16 letech nechal prostě poradit od Honzu Páleníčka, od Milana Doláka a prostě od borců, co už mají x let cvičení za sebou, tak to bylo to nejlepší, čeho jsem mohl dosáhnout prostě od počátku. Fakt, jo? Přijedeš do Prahy, Freddy se posral a nepřijel, tak snad budeš lepší. Ty Tome, jakože se Freddy posral, nepřijel, ono za, jako bez urážky, ale moje tréninky a tvoje tréninky jsou úplně někde jinde, já fakt nechci, aby to vyznělo blbě, jo? Ale já mám trošku jiný tréninky než ty, kámo, jo? A ty za mnou do fitka můžeš přijet kdykoliv a zacvičím si s tebou velice rád, Tome. Víš, že já jsem jako, víš, že občas jsem proti tobě třeba některé věci se mi nelíbily, ale jako celkově tě samozřejmě respektují. A zpočátku dřív jsem byl i debil, že jsem si občas rejpl, což třeba teďka vím, že to byla hloupost ode mě a přiznám to, ale jako hele, Freddyho tréninky a tvoje tréninky, teda musím být úplně někde jinde, jo, protože to chci dělat na jiné úrovni. Takže věř Tome, že já bych se z toho tréninku neposral. Ale velice rád, hele, pokud někdy pojedu do Prahy, tak se můžeme domluvit a zaboucháme spolu, OK, kámo? Ty chodíš občas do Olympie, vím, že mi psal Pyros, že tam občas bejváš, takže si pořádně zacvičíme, zatáháme pořádný váhy. A budu rád, ale kámo, každopádně budu rád. Kolik ti je let? Je mi 620. Myslíš, že Rozitoro je dobrý na hmotu? Omlouvám se, nevím, co to je, jestli myslíš, že risotto teda. Tak ne, moc ne, jako jo, tak sacharidy, rozumíš, ale. Teď hraju Zaklínače, jsem u konce, já jsem dohrál všechny Zaklínače, zbožňuju Zaklínače. Ty Kajo, ty se rozjel, pozor, ať nejsou brutálně odhalení. V klidu, bublanino, úplně v klidu.
Válka je horší. A zkus to vyvrátit, že válka je horší. Zkus to vyvrátit. Martin Janovský, názor na Grznára. Velice úspěšný sportovec, který ho jako sportovce respektují. V osobním životě tam má pár nějakých bullshit věcí, ale neřešme osobní život. Pokud jde o sport, tak Filip Grznár si zaslouží respekt. Tak to chápu, ale pokud si viděl trénát třeba s Obrem, tak to byl tvůj styl, nebo když jsme trénovali s Topinkou, ještě mě pochválil. Ale to jo, Tome, jako to jo, ale víš co, já mám takový tréninky denně. Jo, ale pozor, já jsem třeba nikdy neřekl, že ty trénuješ nějak špatně, ty máš ten jiný styl tréninku, ale jako já jsem zdaleka neviděl všechny tvoje videa, ale jako občas se podívám a ty teďka stejně až tak moc, jak kdyby samotný tréninkový videa nenatáčíš, ale třeba ty dřívější, třeba trénink noh máme úplně 101, jo, ty máme úplně jinde. Ale jako jo, třeba, hele, ježiš, co to je, jo? Já teď do prdele, nevím, jestli to byly záda nebo něco, a to jsem aj sám jako říkal, ty vole, jako, že to jedeš dobře, jo? Jako, říkám, já se s tebou velice rád zacvičím, jako jo, a potaháme prostě váhy a kurva fix, vole. Radek Juračka, Karol Stifur říká, že cvičím špatně, nevíš, jak cvičím, to bych ti musel napsat detaily a nepotřebuji, já se kouknu na livestreamy a myslím, že všechno dělám dobře, až jsem z Tábora, Jihočeský kraj. Radku, já si pamatuju, jak jsi mi psal svůj trénink jakože partie, že jedeš 2 dny za sebou prsa a záda nebo co a podobně. Hele, jak říkám, Ráďo, jestli chceš, tak si od někoho můžeš nechat poradit, jestli nechceš, tak si cvič podle sebe. To je tvé svobodné rozhodnutí. Úplně v klidu, kámo, úplně v klidečku, šéfe. Jo? A jenom prostě říkám, že vím, že cvičíš špatně, bohužel. Jo, ale myslíš si opak třeba, jo, ale je to pouze tvoje věc, kámo, třeba cvičíš dobře a třeba já cvičím blbě a třeba, vole, to tak je, v pohodě. Hele, něco v minulosti, neslyšel jsem něco o Bice Bedna vs. Bayer, nebo z toho sešlo, to video je na islandském YouTube, ve trendy. Karol, se doporučuješ dát po tréninku, byl jsem idiot a dával sacharidiák. Hele, sacharidiák, když jsi v objemu, tak klidně po tréninku dávej, vole. A BCAčka nějak nereagují, věř, že BCAčka reagují, teda nevím, jak by měli reagovat, ale BCAčka jsou dobrý. Takže tak, no. Baltazar, jo, já mám teda z Karlosův styl cvičení a je to vidět. Hele, Baltazare, když jsme si o tom psali, tak jako ty ten progres na to, že je to ty vole měsíc, tak jako fakt máš slušnej, což jde i vidět, že tak nějak jedeš, i když asi si myslím, že nejedeš úplně 100%, myslím, ale jde vidět, že ten progres tam máš a ty vole za jeden měsíc, to je jako kurva fix, vole. To je jako klobouček, kámo. Když jsme u toho, válka je horší co trička, ty vole, merch musím začít řešit, no, ten musím začít řešit. Tomáš Lukáš, hlavně kulturista nejsem a můj cíl není mít velké svaly, ale nebráním si zase kulturisticky s tebou zatrénovat. Bylo by to fajn motivačka pro diváky. Tome, já jsem pro a přesně to tak je, jo, ty máš zdaleka jiné cíle, než mám já a od toho se odvíjí i ostatní věci, což je jasný, kámo. Takže tak, no. Co vám tam hraje za hudbu? Arakajní, teďka Zimní královna s Ludskou Bílou. Monička, zdravím tě, Moničko. Největší chyba, kterou si Zaklínači 3 udělal, bylo, že jsi nevylepšoval alchymii. Ty, jako je to možný, ale víš co, Zaklínače jsem dohrál 2x. Vlastně jednou, po druhé na New Game Plus, na nejtěžší obtížnost Pochod smrti. Dohrál jsem DLCčka a dohrál jsem to na platinovou trofej, takže zase až tolik chyb jsem tam asi nedělal. Kellen Glugl něco. Ahoj Karlo, chtěl bych se optat, na kolik od tebe vyjde jídelníček, moc ti fandím. Kegl 5 kg včetně měsíční konzultace, OK. Napiš e-mail nebo na Messenger, tam všechno proberem, jako nějaký, že jo, ty ostatní věci, co je potřeba a můžeme se domluvit. Top nasýpanec rovná se úspěšný sportovec, 3 otazníky. Joe Hujer, nejseš ty ten trouba, který mi tam psal nějaký, ježiš, co to bylo, něco pod obyčejným mužem, jestli ne, tak se omlouvám, ale myslím, že jsi to byl ty, takže moje odpověď. Tak, Tomáš Lukáš, pojď vysílat na Insta, můžeme tam kecnout spolu, jde tam vysílat s hostem. Ty Tomáši, někdy se můžeme domluvit, každopádně teďka už pomalu budu končit a budu jíst, navíc vole za chvilku jdu z fitka domů a podobné věci, takže někdy příště, OK, dneska už to asi nevinde, navíc za chviličku budu končit a jiné věci. Takže tak, kolik tě vychází tak potraviny na měsíc v objemu? Hele, pokud jde o jídlo a prachy, tak jako prostě to celkem lítá, no. Na druhou stranu mám 110 kg a jím hodně kvalitně, jím prostě lososy, dopřávám si krávy a jiný masa, takže ta částka poměrně je, jo. Takže prostě brutální odhalení, potřebuju
jako svoje účetní, jednoho ze Slovenska, mám teďka brutálního účetního ze Slovenska, jo, který to teďka sleduje, ale nemůže psat, protože má bohužel ban. A prostě ty prachy za to jídlo lítají, no, co mám povídat, ty vole, jako, no, prostě, když si dávám 3x, 4x týdně lososa, když si dávám prostě tu krávu, která je hodně drahá, jo, a prostě prachy lítají jak hajzel, co mám, dámy a pánové, povídat. Porazil bys ve wrestlingu Johna Cenu, no možná na PlayStationu, ano. Já taky trénuji podle videí od Carlose, pak se musíme domluvit, Kájo. No a je to, ať je to taky vidět. Hele, však Bublanino, domluv si s glutaminem, přijeď a zacvičíme všetci tři. Jako myslím teďka cvičení, jakože cvičení, jo. Jestli pak s tebou zacvičí někde glutamin, že budeš lítat jak hadrovej panák, to nevím. Ale jako cvičení, můžeme se domluvit, Bublanino. Já budu fakt rád. Má cenu si pořizovat pás, když jsem teprve v začátku. Jestli myslíš spěračský pás, tak zpočátku určitě ne, prvních pár měsíců na to prd, jo. Počítáš kalorie, kolik máš na den, Tomáši? Kalorie jsem v životě nepočítal. Počítám sacharidy, bílkoviny, tuky, kalorie ne, jo. Ani svým klientům nepočítám kalorie prostě. Je to každýho věc, každýho názor a vím, že teďka spoustu lidí řekne Carlos svým klientům nepočítá kalorie, kurva, co je to za trenéra, do prdele. Ne, prostě mám pevně daný bílkoviny, sacharidy, tuky a platilo to tak na mě. Platilo, platí a platit bude. Mám to tak i se svýma klientama a prostě kalorie nepočítám, hotovo, přesto nejde vlák, jo. Ale nikomu to neberu, kdo počítá kalorie, prostě OK, já je nepočítám, jo, nějaký prostě bullshity. Radní Šimčík, jasné, nechal bych si udělat jídelníček, ale bojím se, že na to nebudu mít peníze. Pozor, Ráďo, to určitě ne, ale napíš, pokecáme. Hele, jde o to, jaký mám jídelníček já a jaký dávám jídelníček svým klientům, jo. Nevím, kolik máš kilo a podobně, ale ten jídelníček prostě opravdu není až tak jako drahý, jak si třeba spousta lidí myslí, opravdu ne, jo. Maso je jediný prostě tak nějak dražší, OK, třeba ještě vajíčka, ale potom na druhou stranu suroviny jako rýže, nějaká zelenina, to zase není až tak finančně drahý, jo, prostě. Dobrý den, jsem tu nový, doufám, že mě tu nikdo neudá. Radek Hataj, to byl brutální hejt. To byl brutální hejt, Radku. Jako brutálně, teď jsi mě dostal. Mám ti dát ban hned, co? Nebo až za chvilku? Radeček, zdravím tě, Ráďo, zdravím tě, kámo. Dáváš si někdy sladké? Teď jsem v objemu a teď si sladké dávám, prostě, jo. Teďka nemám prasečáky, ale třeba obden si dám třeba jednu Tatranku, jednu Milu, nebo Skittles, nebo něco takového. Kilozóna dvojku jsem, kámo, dohrál. Janka, zdravím tě. Martin Dočky, Carlos, máš čas středa čtvrtek na trénink a pokec? Ve středu odpoledne mám čas, ve čtvrtek asi ne. Jo, ale ve středu ano. Tak, proč to děláš? Protože můžu, brutálně odhalení. Milan Švec, zdravím tě. Jan Kulhan, zdravím, Carlose, mám zajímavou práci, kde se nudím a jen jukám na streamy a řeknu ti, seš dobrý, jen tak dálka dost. Díky moc, Honzo. Pan fotbalista by z tebe byl Adolš Máslo Buchtový, to si nemyslím, ale bavilo mě to, jako já fotbal mám rád. Dobře, tento měsíc mám ještě hardcore, ale pak bych se ozval úplně v klidečku. Budeš natáčet Last of Us, to si píš, kámo, jako dvojku, to si píš. Tak, a jak cvičíš, ty to ví, mě zajímalo všechny detaily opakování série partie. Radečku, mám desítky tréninkových videí, tak se na ně podívej a inspiruj se, kámo. Dohrál si Bloodborne? Nedohrál, Emo, nedohrál. Tak můžeme se domluvit na Messengeru, jak skončíš, nebo dneska nějak na večer. Napíš mi, prosím tě, spíš až zítra a středa, ale odpoledne klidně budu moc, můžeme zacvičit, pokecat, prostě pojď v klidečku, kámo, OK? A přesně jak píše Radim Šimčík, prostě mám spoustu videí, tak se inspiruji, přesně tak. Dámy a pánové, budeme pomalu končit, dneska nás tady bylo teda spousta, což je úplně super, mám z toho radost, pojďte dát ještě lajkos, jak to znáte, zdarec Carlos, testosteron injection, bohužel už akorát končíme, Bandy Digi, čau, byl jsi na vojně, jestli jo, tak nějaký příběh. Kámo, já jsem ročník 91, takže za mě už vojna byla vzrušená, nebo zrušená. Díky bohu, můj tatík byl na vojně, já tedy už ne. Jo. Jaký máš mail, když tak? carlosbendos@gmail.com. Prostě Carlos Bendos. Prostě jak je Karel Benda, tak já jsem Carlos Benda, tak mám ale Carlos Bendos, OK? Nevím, jestli jsi to zapamatoval, ale... Takže tak. Tak pěknou nedělu, servus, přesně tak, Milan CZ, prostě, dámy a pánové. Loučíme se,
50 lajkosů, to jsem rád, že je tady, ne, 48 lajkosů, na hovno. Úplně na hovno, úplně všechno špatně. Dámy a pánové, zatím se mějte, užijte si zbytek neděle a pijte čaj, přesně tak. Kdyby si něco posralo, válka je horší, už je 50 lajkosů, díky moc. Hele, mějte se, užívejte a dneska večer snad na herním livestreamu, OK? Zatím ahoj, čau.